jedinečnou, úžasnou, nejartikulovanější, úžasnou perlou! Tady vás tady vítáme na slavnostním zakončení Mezinárodního festivalu animovaných filmů Anifilm 2014. Dobrý večer. Dobrý večer. Jelínek. Pomatina. Střední generace. Cena. Získává za svůj výtvor kouzelník Olivie Dolanská. Pustíme si projekci vítězného díla. Ano. Ale my už jsme o ní v podstatě domluvili, protože více nám... Nyní je mou milou povinností vyhlásit kategorii technický přínos české herní tvorbě a cenu získává Bohemia Interactive za hru Arma 3. Bravo! Bohemia Interactive! Nyní můžeme přistoupit k vyhlášení druhé ceny umělecký přínos české herní tvorbě a cenu získává tým Hyperbolic Magnetism za hru Lums. Film Nejhorší možný scénář režiséra Christiana Holma. Gratulujeme! Thank you.
kategorii celovečerní animovaný film pro děti. Zvláštní uznání. Uznání, ano. Ano. A to dostane? Ano. Film Barva pleti medová. A jde si cenu převzít pan Laurent Boileau. Gratulujeme! Takže cenu v kategorii celovečerní film pro děti získává O menino e o mundo, chlapec za svět, režisér Ale Abreu. Gratulujeme! Animation with you. Long life to film. Thank you very much. Grazie. Obrigado. Bravo. Grazie. Získává Chitin režiséra Billa Plimptona. He said Anafilm and the Czech Republic is his one of his favorite festivals in the world. I think you can see why from all this. And he couldn't make it because he has a baby, small child. Oh. But next year, he says next year he wants to be here because he feels it's a very important festival. We will invite him. Thank you very much. And me too. Yes. Because my Czech will get better next year. A to je pro letoše všechno, opravdu. Dámy a pánové, pátý ročník Anifilmu skončil. Ano, skončil.